Ve vysokých nadmořských výškách, kde se země stýká s oblohou, můžete naplno pocítit sílu přírody. Odborníci na bylinky Nature Sunshine s hrdostí vyprávějí o úžasném objevu učiněném na náhorní plošině Qinghai, Tibet, v zemi označované jako střecha země, ve výšce téměř 10 000 metrů nad mořem, kde drastické změny teplot a ultrafialové záření brání růstu většiny rostlin, kde jsou lidé zvyklí žít v extrémních podmínkách po celé generace pečlivě pečují o svou půdu a úrodu. Zemědělci a jejich rodiny pečlivě uplatňují přirozené metody pěstování, šetří vodou a udržují úrodnost půdy, díky čemuž se jim daří sklízet proslulou činghajskou řepu. Silné kořeny červené řepy, které se vyvinuly tak, aby dodávaly plodům živiny potřebné k přežití v drsných podmínkách velehor. Tato řepa je jedním z největších zdrojů prospěšných živin podporujících krevní oběh v celé přírodě. Přinášejí teplo do chladu a zlepšují krevní oběh v jakékoliv nadmořské výšce. V našich výrobních závodech poblíž Salt Lake City provádí tým Nature Sunshine přísné testy, které potvrzují úžasnou sílu a čistotu činghajské řepy. Testujeme každou dodávku, každou šarži. Pečlivě kombinujeme řepu s dalšími bylinami, zeleninou a přísadami, které přirozeně zvyšují schopnost řepy podporovat lidské zdraví. Zlepšení krevního oběhu, podpora vytrvalosti, duševní čilosti, energie a síly pro cirkulaci kyslíku, výživa pro sílu. Síla od odborníků na byliny z Nature Sunshine.